V Českej republike sa pieseň Geomilces destructans našla prvýkrát v roku 2009 pri pravidelnom sčítaní netopierov. Je to druh mikroskopickej huby, ktorá spôsobuje infekčné ochorenie syndrom bieleho nosa. Třeba vidíte, že tady ta huba je docela vybíravá, roste třeba na cyklodestinu, na manóze, na glukóze, ale spoustu ostatních látek nemá vyloženě ráda. Na dalším grafu vidíte oblíbené zdroje dusíku, což jsou to aminokyseliny, tedy ne žádné jednodušší zdroje dusíku, což nasvědčuje, že tady ta houba je adaptovaná na život, kde je velká dostupnost tady těch látek, které jsou organického původu a pochází teda přímo z těch netopírů. Česká spoločnosť pre ochranu netopierov od prvého nálezu školí svojich členov, aby zaznamenávali výskyt plesnivých netopierov a do konca zimy 2012 už vstupujeme so známym výskytom v takmer stovke zimovísk. Intenzita napadení netopírů není zdaleka všude stejná. V krasových jeskyních českém nebo moravském krasu je poměrně nízká, naopak v takových vlhkých podhorských horských zimovištích jako toto může dosahovat postihovat i většinu populace. Netopíři, kteří jsou zasaženi tady tou nemocí, tak na první pohled se projevuje především takový bílý nos, mají na něm bílou vatu a to je takový nejnápadnější úkaz, ale mohou být samozřejmě tady tou plísní pokrytí i na jiných částech těla, především na nohách a nebo v oblasti ocasu a to už je méně nápadné. Plieseň ale nerastie len na povrchu netopiera. Vrastá mu do pokožky a tým mu spôsobuje zranenia. V roce 2010 sme vyšetřili 6 netopírů, kteří byli nalezení uhynulí v jeskyni Bíčí skála v Moravském krase. Z těchto 6 netopírů byli 2 pozitivní a při histopatologii jsme našli nebo byli schopni prokázat kolonizaci kůže touto plísní. V následujícím roce 2011 jsme u jednoho netopíra našli typické kožní změny, které jsou diagnostické a potvrzují výskyt tohoto onemocnění, onemocnění syndromem bílého nosu u netopíru v České republice. Netopíry tu ale ochoreně oveľa lepšie prežívají. Tento záběr můžeme vyslovit mimo jiné také proto, že právě z našeho území máme k dispozici velice spolehlivá data o populačních trendech netopírů v posledních 50 letech, kdy provádíme od 60. let standardizovanou metodikou sledování dnes více než 800 nejrůznějších zimovišť. Pro netopíra velkého lze konstatovat od druhé poloviny 80. let postupné zvyšování početnosti. Určitý nevýrazný pokles v roce 2009 se nevymykl běžným fluktuacím. U nás nedochází k podobně dramatickým změnám početnosti, dramatickému vymírání, které charakterizuje výskyt houby Geomyces destructans v zimovištích amerických. Plieseň neohrozuje člověka, lebo jsme příliš horúci, aby na nás dokázala rást. Podobně bezpečné jsou aj hospodárske zvieratá, které se tiež neukladají k zimnému spánku. Ale netopiere a možno aj iné druhy zimných spáčov čelia riziku, že v zime splesnivejú a zahynú. Je na zodpovednosti každého človeka osobne, aby sme nákazu neprenášali do nepostihnutých oblastí.